Dobrý den. Dnes zjistíte, jak vyřešit nedostatek léků, kdo momentálně řídí české zdravotnictví a co by s tím dělal Okamura. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 38. a papež konečně dal jasně najevo, kdo je jeho oblíbený tým. Podpořil koncept Velké ruské říše s tím, že to byla podpora mladým. Těm mladým, co kvůli Velké ruské říši vypalují dětská hřiště. Kdyby se svatý otec radši vrátil k dohledu na tou svoji legii praznitelů dětí. No a my jdeme na krátký přehled zpráv. Na Slovensku udeřilo tornádo, zničilo oblíbené termální koupaliště. A neb, jak o tom píší tamní slovenská média, boží hněv zaslouženě strestal teplý koupák. 200 korun za průjezd malou stranou připravuje se návrh zpoplatnění vjezdu do centra Prahy. Konečně se dostáváme k tomu, aby jednotlivé pražské části měly jistou míru autonomie a regulovali, co jim nesedí. Malá strana bude vybírat za vjezd, kobily si zaplatí vám, pokud do té řiti vůbec přijedete, Smíchov povolí vjezd pouze s čistou injekční stříkačkou, Letná s avokádem, na Žižkové vám dají dýchnout a pustí vás dál, jen pokud máte alespoň půl promile. Uznám Ruskem okupovaná území, prohlásil americký prezidentský kandidát. Ano. Jak jsme tu včera řešili, Vivek Ramašvarmi, kandidát na prezidenta Spojených států, co je permanentně na kokainu a uctívá falešné bohy, není velký fanoušek Ukrajiny a navrhuje kšeftovat s jejími okupovanými územími, aby si usmířil Rusy. No, nezbývá než počkat, než prohraje s Trumpem, ten se pak stane prezidentem, začne občanská válka a Ukrajina pak bude moct jako první uznat nezávislost Texasu. A pojďme na hlavní zprávu. A začneme modelovou situací, jo? Modelová situace. Sedíte doma, trochu pochlastáno, možná ještě něco k tomu. Znáte to. Sednete na internet a začnete googlit důvody, proč to tak je. V klidu, chápeme, nejste jediní. A vy už asi víte, co by vám na to pomohlo, když borovička nezabírá. Nějaké kvalitní léky. Bohužel se ale v tom vyhledávání dostanete ještě o něco níž. A zjistíte, že v tomhle státě to tak lehký nebude. Musím jít do další lékárny, nemají na to nějaké ingredience na masť. Tak musím pokračovat. Chybí některá penicilinová antibiotika, chybí antibiotické nosní kapky, některé oční kapky. Já vím, že je nedostatek léků, není žádná novinka. Ale je už trochu divný, že se to táhne tak dlouho. Táhne se to totiž už několik let. Jediný, na co si Češi stěžují takhle dlouho, je všechno ostatní. Ale tady se to dá pochopit. Podzim se blíží. Víc nemocných s ním. A najednou ten nedostatek antibiotik může být fakt velký problém. Už loni někteří lékárníci říkali, že ta situace je nejhorší za posledních 30 let. A to nevěděli, že to půjde ještě víc ke dnu. A přitom se to dalo vyřešit rychle a v závislosti na mojí náladě relativně levně. Ale prostě loni bohužel nikdo odborníky neposlouchal a řešení výpadku nehledal. Pak jsou tady ještě ty horečky. A to je možná největší stračák ze všech, ale i u toho se řešení vyloženě nabízí. Je vám horko? Prostě příští měsíce žijte v Česku. Nepotřebujete dávat nohy do tvarohu nebo citrony do ponožek. Prostě si pořádně vyžerte energetickou krizi. Ale možná nám svítá na lepší časy, protože ministr zdravotnictví prý má řešení. Že opozice podpoří tuto novelu zákona, že budeme mít druhou robustní legislativní normu, na které se shodne politické spektrum. Novela zákona by měla zajistit, aby se léčiva do lékáren rozdělila rovnoměrně. Lékárníci pak budou muset hlásit jejich zásoby. Podobně budou postupovat i distributoři. U některých léků, které úřady zařadí na zvláštní seznam, budou muset mít zásobu na měsíc. Zásadní je pak pravidlo pro výrobce. Ti budou muset dodávat léky i 2 měsíce po nahlášení výpadku. No, alespoň nějaký plán, tak se ho pojďme trošku rozebrat. Distributoři musí hlásit ubývající zásoby dřív a výrobci musí dodávat léky i celkem dlouho po nahlášení výpadku. Pojďme začít s těmi distributory, protože to je takovej zajímavý nápad. No, to zní dobře, že jo? Když ten ledovec nahlásíte o hodinu dřív. Protože má kapitán víc času se vyhnout. Ale když má kapitán poruchu osobnosti a k tomu zlomený ruce,
nebo je to třeba pes, tak je to stejně jedno. Protože když s tím stejně vláda není schopná nic udělat, tak je to v podstatě celkem jedno, kdy se o tom nedostatku dozví, že jo? A podobná věc asi platí i pro tu výrobu, ne? V případě, že ta účinná látka je, tak ta příprava potom v žádném případě nemůže dlouhodobě nahradit tu hromadnou výrobu. Může to být krátkodobé řešení, protože jak přístrojově, tak personálně lékárny na to nejsou vybavené. Přesně tak, lékárny nemůžou nahrazovat velkou výrobu, ale když jim to nakážete, tak to prostě budou muset dělat. Takže to pravděpodobně bude vypadat asi jako v Mao Tse-tungově Číně, kdy dali rolníkům vyrábět ocel, která pak celkem očekávatelně stála za kulový. Takže se nedivte, až budete potřebovat, já nevím, třeba léky na Parkinsona, které budou namíchané z mentosek a dobrého úmyslu. A nebo ještě třeba jiná možnost. Třeba ty lékárny budou zvládat mít ty přípravky skladem, ale prostě budou odmítat vydávat, aby byly skladem i nadále. Prosím vás, mě srazilo auto, mohl bych dostat aspoň nějaké Ibalgin. Je mi líto, máme přesně tolik, kolik musíme skladovat, ale nechcete třeba ortopedické bačkory? Hele, já vím, že to vláda chce vyřešit, ale tenhle návrh celé té novely je tak děravej, že už do toho podle očekávání, kromě lékárníků, tepe taky opozice. Že opozice podpoří tuto novelu zákona, že budeme mít druhou robustní legislativní normu, na které se shodne politické spektrum. Novela nepřináší modernizaci cenových a úhradových pravidel. Novela neřeší například ani volně prodejné léky, kterých je kritický nedostatek, a tato novela neřeší ani to, že některá léčiva prostě nelze skladovat. Ježíš, nevidíte, jak je to s tou situací špatný? Už sakra nějak ty léky zařiďte! Alespoň zaříďte ty na ADHD. Teď ano, pořádá tiskovku o seriózním tématu. Alena Schillerová čumí z okna na dva psy, co si tam očichávají koule. A k té ženské z SPD. Já sám nevěřím, že to řeknu, ale já s ní trošku souhlasím. On by možná nebyl tak blbej nápad mluvit občas o něčem jiným, než jsou Ukrajinci, gejové nebo Soros. Ale tento argument dává smysl, protože, jak už bylo řečeno, když na to ty ingredience nebudou, tak prostě nebudou, že jo? Kde je vemete? Na druhou stranu, to, že na to opozice nadává, ještě neznamená, že ta sama opozice taky má řešení, že jo? Protože podle toho, co zatím hází do prostoru, by to asi velký upgrade současné situace úplně nebyl. Poslanci podpořili novelu řešící nedostatek léku. Opozice chce válkovou hlavu. A co by se tím jako vyřešilo, že byste měli válkovou hlavu? Já jako rozumím tomu, že někdy náhražka stačí, ale nejsem si úplně jistý, že angínu pomůže vyléčit lektvar z ministra zdravotnictví, že jo? Ale ono to vypadá, že kdyby byla u válu opozice, tak se nestane o moc víc, než se děje teď. Protože jediné, s čím reálně přišli, je fakt ta rezignace. Opoziční ANO se snaží přijít aspoň s nějakými pozměňovacími návrhy. Snaží se být aspoň nějak konstruktivní. Za to SPD akorát konstantně mele o tom, že je to blbě a že za nich by bylo líp. O tom já jsem teda osobně přesvědčený. Kdyby byl premiér Okamura, tak ty antibiotika prostě zhmotní z nenávisti k migrantům. Já nevím. Podle mě tápe jak opozice, tak vláda. A pokud doteďka nikdo neměl nápad, tak z toho fakt asi není cesta ven. Ale já to s váma myslím dobře. Oni se vám nelíbilo, co jsem vám nabízel. Tak to zkusím znova. Protože na rozdíl od vás, mi na lidech v téhle zemi fakt záleží. Nejdřív bychom si asi měli vyjasnit, že ten problém fakt není jenom v Česku. Ale jestli považujeme Německo za rozvinutou zemi, tak měli před časem podobné problémy, zejména v pediatrickém použití, a bylo kolem toho velké halo i v tom Německu, které má o 40% vyšší ceny než my. Je to prostě celoevropský, celosvětový problém. Je to tak, problematické dodávky léků jsou celosvětový problém, takže si asi pojďme přiznat, že na národní úrovni to nemáme moc jak vyřešit. Vláda to jednoduché nemá, protože prostě nemáme spolehlivé dodavatele.
Hlavní příčinou zmíněných problémů byl výpadek dodávek především z Číny a také z Indie, protože právě v těchto zemích se vyrábí chemikálie potřebné k produkci těchto léků. Ano, to nejsou jenom vaše kecky a vaše trička a vaše všechno ostatní. Jsme prostě moc závislí na Číně. To je jako s Ruskem a plynem. Měli jsme dlouho nějaké exkluzivní dodavatele, kteří už teď moc nedávají smysl a chovají se divně. Takže se podobně jako s plynem musíme porozhlédnout někde jinde. A my víme kde. Ano, protože jsou tu politici, kteří mají spolehlivé dodavatele. A o tom, že se to bude řešit náhražkama, už jsme se bavili. Tak proč to trošku nerozšířit? Protože pokud je ten týpek schopný dodat primátorce Brna káčko, tak není důvod, proč by nemohl dodávat třeba amoxiklav. Podle mě je to fantastická nabídka. Takže paní primátorko, pokud zvládne Sergej alespoň trochu ulevit českým nemocným, tak my odpustíme i ty bytečky, jo? Co vy na to? Deal? Když se staneme závislí na Brnu. A dámy a pánové, je tady komentárium, ale ještě předtím si pojďme říct, že v subrub naší skvělé rubrice pro předplatitele se dnes podíváme na žhavé novinky ze světa tetování a tatéru. A jenom abyste věděli, co čeká vás, co si nás platíte. A teď už pojďme na to komentárium. Ferino 44. Luděk, který čítá koment po slovensky zně jako medveď, který se právě zobudil po zimnom spánku. Top. Pořád se probouzím, viď? Ano, mohli bychom udělat nějakou rubriku. Luděk čte slovenské pohádky. Luděk čítá pohádky po slovensky. Tyjo, to by se mohlo chytit. Lukáš Černý. No je to int a neholduje islámu, proto ti vadí ukončit to zabíjení, je pro tebe nacismus, otazník. Přitom Zelenský podporuje Banderu, buď bereš drogy, až jsi oblbnutý, nebo jen kydáš špínu, protože ti za to platí. Jde ti o prachy, až jsi nechutný prase. Jo. A víš, kdo taky nemá rád prasata? Muslimové. Takže ty a muslimové máte vlastně hodně společného. Já si myslím, že byste to měli dát dohromady, Lukáši Černý. Já si myslím, jestli ty nebudeš muslim. Trošku, co? Někdy. V pátek večer. To tobě kolem 9. přijde po 3 pivech. Co? Nevím, jenom přemýšlím. Tomáš Kubíček. Neodolal jsem a pořídil členství. Už vás sleduju dlouho, tak to musím splatit. Děkujeme. Děkujeme a to je dobře. A to je taky všechno. Mějte se hezky a dávejte na své pozor. Je, počkej, ještě ne. Ještě jsem samozřejmě musím říct, že tady jsou videa a tak dále. A tady si můžete nás předplatit a nebo nás můžete odebírat a tak dále. Teď už zasně. Tak. No, na podruhý to vyšlo.